Pro efektivní prezentaci a tvorbu dat je důležité, jak data vidíme. Tematizační nástroj a display slouží pro tematizaci dat a zobrazování podle našich požadavků. Data jsou proskenována a kritérium, pomocí kterého mohou být tematizována, je například databázová tabulka nebo číslo vrstvy pro KEDy, případně další databázové atributy, jako je například číslo zakázky, kterou byly data pořízeny. Tady můžeme vypínat podle těchto kritérií bez ohledu na to, v které KED vrstvě prvky jsou. Na tomto příkladě zaměření plynovodu si ukážeme nastavení pro tisky. Mapu budu tematizovat podle databázových tabulek, tady si všimněte, že existují výplně ploch pod domy. Tuto databázovou tabulku si nastavím tak, aby mi vyhovovala pro tisk, takže mohu změnit barvu výplně a nastavit ji tak, aby mi vyhovovala pro tisky. Na výběr je velká škála vzorování, takže data můžete opravdu dobře odlišit. Výplně ploch mám nastavené, mohu ještě skrýt například výškopis, případně měřené body. Toto nastavení potom mohu uložit pro další použití, abych se nemusel pracně po každé s tímto nastavením vytvářet. Pokud mám nastavení hotové, mohu ho uložit pod rychlý přístup. Tady mám například zobrazení podle jiného kritéria, právě pro tisk dokumentace skutečného provedení plynovodu. Automaticky se mi vypnou body, výšky na plynovodu, změní se symbologie a podobně. Mohu kombinovat i několik stupňů, takže do druhého stupně si otevřu nastavení, které jsem vyrobil před chvílí. Druhý stupeň zapnu a v tomto stavu mohu potom dokumentaci tisknout. Přepnu na bílé pozadí a nějak tak to bude vypadat dokumentace na papíru. Ještě je vidět, že úplně ne dobře funguje Zorder, to znamená pořadí vykreslování výplní a kresby, která je nad nimi. Takže pořadí vykreslování prvků ještě upravím tím, že zvýším číslo Zorderu pro kresbu.